Dobrý den, dnes vás vítám z Náchoda. Představím vám byt o dispozici 3+1 v Růžové ulici. Pojďme se na něj společně podívat. Tento byt v 6. patře má 80 metrů čtverečních. Kuchyně je neobvykle prostorná a z ložnice i dětského pokoje je nádherný výhled na Náchodský zámek. Přímo naproti domu najdete obchod s potravinami. Vše, co potřebujete, máte na dosah ruky. Doufám, že jste si prohlídku užili a pokud vás tento byt zaujal, stačí už jen zavolat a podrobnosti si probereme osobně. Mějte se hezky, na viděnou.